bia, pra bia, pra bia! Messi! Não, Jesus! Někdo ho zabil, jiný. Však Dominik, nemluvíš! Mohu se podat. Tu je za nami skvad a tu skvad. Podmuka, podmuka, zavrý ma. Kámo, to ja som tam mal... Jaký myš a mačka, ty kokot vyjebány. Kámo, tady nejsou žádný šilde. Ani malý, to je v piči. Ona tu môže byť stále niekde, čaká na respawn. Beacon. Ja mám jeden shield navyše. Ja ti hodím, poď. Nic neklipujte, zmrdi. Bolo technický nedorozumění. Vedel, že to píšete, ale... Režim veľké hlavy? Dominik? No? Konečne ťa poznávam. Prečo? Lol. Easy, kámo. A Kevin, prečo? Čo má, čo je so mnou? Čo je so mnou? Ty kokos, nedrsta, kámo. Ten ti říkal, že v 8 jdu uspávat, už je 8 hodin, kámo. Čas běží rychle, když se člověk dobře baví. Čas běží rychle, když se člověk dobře baví. Na streamu víc lidí než Herdin a Xnapy. Je pičo Herdin ještě žijí. Herdin, kámo, je úspěšný jak svině. Jo, ale si ho pamatuju, vole, z Forfans z takových bomb. No jasně, vole, to je OG jak svině. A to dělá Week of Legends na YouTube, a to jsou jakoby zprávy jeho. Vole se to jmenuje. Week of Legends a my na to čumíme s ženou vždycky. A streamoval teďka to, streamoval Elden Ring, jak jsem čuměl. A pak hrál včera Fortnite, jsem mu napsal, jestli mě to naučí, a on mě odignoroval. Počkej, on nemá moc HPček. Kámo, double trouble, tak se ani do píči! Hik ten do Aizomandias, vole. To byla ale kámo, to má autotune. To zabublalo kámo jak waves autotune, ty kokot. Bro, to nejde. Why you want? To kámo ani není voice crack, to má autotune. Ty kokot. 8? 8, ty kokot. Čekej, tak to bych chtělo nějak... Mám 6 rodov, kámo. Já mám jednu. Kolik je potřeba 6? Neumři. Drž štít. Pojď, utíkej. Jebli. Proč to ničím tak rychle, kámo, co to je za mod? Počkej, vole. Co to je za nastavení, vole? Proč máš creative? Aha, tak počkej. tak co tam, dát, vole? Boomer Viktor. Kap! No, povídej. Ja som ti inak poslal do fitu nejaké songy. Potom si pusti. Niečo nechceš na album. Počkej. Si mi poslal nejaký fit, jo? Jo. A dobrej? Čak akože ja si myslím, že je dobré, že do štúdiu upravíme. Ukáž? Now I wanna see your friend tonight. I wanna debrief your friend to say me you. Ještě tam je jeden, ale. This is the wants me, baby. And another wants me for my candlelight. Kamo, já střílim a ono to nic nedělá do píči. Ty si myslíš, že jsem to nemačkal, že vidím týpka před sebou a že nestřílim? To. Mě prostě, kámo, já nevím, co se děje, mám vybitou myš, ty kokot, asi. Ale kdo nedal, kdo ti hovoril? Mě nestřílilo zbraň. Aha, já jsem neměl náboje. Možná.
to nemal? Z čeho piješ? Já jsem... Drž piču, já jsem ne... Dementi, tohle má ty ručičky, ne? Já jsem to, už... Co máš za fancy, one, ty já jsem neměl už, jakoby, jak pobrat vodu. Kdybych vzal běžnou skleničku, tak to musím chytit, já jsem bral hrozně věcí. Takže jsem si to zavěsil, jakoby, do za kapsu tohle z toho. Věš, to dopíšu. A co to je? Kokotí. Jaj? To je Adeli flaštička, kámo. Ty budete smát kokotí, vole. Tak, jste piču slova, kámo. Tak, piči. Můžeš padat. Není tam nic. Lebo s tím otravuje všetkých. Proč všechny otravuješ se svým autem, vole? Se svojí Opel Vectrou. To je prostě týpek, si tady vím. Opel Vectro moje. Pěkný auto, bráško, pěkný auto. Opel. Popíči auto, jsem to četl. Jakoby je hodně žízeň. Řecko, řeka, ideme. Tu je rieka napravo. Nesta, dívaj. Tak smedli jsou chlapci. A chce dolů. Co? Co? Haló? Co? Proč to nejde? Nedrž... Říct, já držím S-ko i... A vracím se. Jo. Tak. Go tady za mnou. Není tady, cover, kámo. Ke mně? To střílíš nebo koluješ? To nic, co s tímto jménem to já nevím. Starý, tu máš shop. Použij tu lávu, tam hoď ty iron ore. Co to meleš, pipeto? To určitě nepůjde. To takhle nejde, ne? Že mě trolíš, kámo. Kokotí, vole, skurvený. Pepe, to máš ban. Teďka? Povoluji všem streamerům na Twitchi používat moji hudbu do pozadí jejich kontentu a jejich streamu. Tak, to si klipněte a pokud budete... Kámo, ale když ona dělá... Tr. Svola. Creeper. To mi nerozjebe půlku baráku, ne? To mi nerozjebe barák, Creeper, kámo. Zapomeň, kámo. Prináče nemáš okočen do škýbe, kámo. Co? To je prostě v piči, mě to prostě nejde, já zkusím resetnout s tým. Co jsi řek? Že prináčení košíka došlo chyby. Uej. Jsem to vidět, jak stalo. Ty se taky hrajkaš vo vani, keď jsi sám doma. Tak my se můžeme taky hrajkať. No hej, ale one, s toustovačom se tam hrám najradši. Čo kurva? Kámo, on dostal hlavu, čas viděli jste to? Já to tak strělám z toho boku, jak blázon. Nefajším cigarety, nehulím, nepiju. Nespím, nežiju. Nešukám. On dvě děti stačilo, vole. Čom tedy dostanu beam zhora za 3, 2, 1. Výlet na oceány.
Venku zpívají cikány,